Tak, dobrý večer. Já jsem ráda, že mohu být přítomná, byť tady v podobě jakési virtuální velké sestry. A já jsem si pro vás připravila, slyšíte mě? Já jsem si pro vás připravila velice krátký příspěvek, který jednak bude nějakým způsobem hodnotit to úplně aktuální dění a jednak osvětlí vznik samotné Syrizy, teda středního subjektu teď u těch debat, nejen na té řecké nebo české, ale i evropské nebo světové úrovni. Protože Syriza to je jako fenomén mentálně v médiích například, nebo i v té veřejné debatě o levici jako takové, nebo neoliberalismu jako takové. Syriza jako taková vznikla v podstatě v roce 2004, v té podobě, jak ji dneska známe. Nicméně už dávno předtím vznikla její nejdůležitější součást, a sice strana Synas Spismus, která vznikla v 80. letech odštěpením od komunistické KKE, která dnes vlastně existuje a je pravidelným zástupcem řeckého parlamentu. V roce 1991 nastal vlastně velký rozkol mezi právě touhletou stranou a KKE na především zahraniční politice, protože KKE byla orientovaná hodně do Rusky, kdežto vlastně ta strana Synas Spismus byla spíš jakoby evropsky orientovaná a byly kolem toho vlastně jako velké ideové třenice. Stejně tak KKE měla pocit, že Synas Spismus a stejně tak i dnes Syriza je vlastně moc jako pragmatická, není adekvátně revoluční, by se třeba KKE představovala. Takže tam já se k tomu potom dostanu vlastně ve vytváření těch koalic. Po těchto volbách můžeme vidět, že právě třeba spory mezi komunisty a Syrizou, které bychom standardně považovali za logické koaliční partnery, jsou vlastně takhle historicky hluboko dané, že ta koalice naprosto nebyla možná. V roce 2004 tedy vznikla ta volební koalice Radikální levice, pod tím názvem vlastně, jak už ji známe dneska, kde bylo zhruba 13 různých subjektů, různé socialistické, ekologické subjekty. A ta strana ve volbách získala vlastně 3,3%, což jí zjistilo 6 křesel, protože abyste se mohli dostat do řeckého parlamentu, tak potřebujete získat 3%. Tak, a to jako nebylo mnoho, nicméně v rámci té strany, to, respektive v rámci té koalice, to způsobilo určité třenice, protože vlastně všech těch 6 zástupců byly z té největší strany. V rámci té strany se to řešilo jako vnitřní debatou, jako v podstatě velkou debatou nějaké jako obnovy a vyrovnání těch různých skupin v rámci té strany. Nicméně v roce 2006, kdy se ta strana, respektive ta koalice, spolu podílela na Evropském sociálním výboru, které bylo v Atenách, tak dochází ke změně mimo jiné, že odstupuje dosavadní lídr a nastupuje tehdy 30-letý Alexis Tsipras. Teda, pardon, on ještě nastupuje oba roky později, nicméně je nominován do zastupitelstva Aten. V roce 2007 ta strana získává 5%, 14 křesel a v roce 2008 se stává Tsipras předsedou. Tam jsou vlastně docela zajímavé ještě volby v roce 2009, kdy Syriza zase nezískává nějaký zásadní příděl, získává 4,7% a 13 křesel. Nicméně v průběhu toho volebního období se jim navíc rozpadnul půl, takže to nevypadalo moc dobře. Nicméně přichází rok 2012, když si jistě všichni pamatujeme, kdy vřela prostě v krize, Řecko na tom bylo prostě opravdu špatně, což mělo za následek, že Syriza získává daleko větší podporu stejně jako všechny levicové strany, snad mimo pasu, který byl tady jako stabilní, nicméně od zhruba 90. let docházelo mezi ním a největší pravicovou stranou Novou demokracií po čtvrté konvergenci, kdy se obě ty strany blížily středu a fungovaly v podstatě v takovém jakoby kartelu už po prostě desítky let, což mimochodem má za následek třeba to,
že v Řecku ve státní správě existuje opravdu jako neskutečná masivní korupce a klientelismus. Právě v souvislosti s vlastně faktickou neschopností té politické moci nějak alternovat. Syriza získává v těch prvních volbách 52 křesel, nicméně se v parlamentu nepovede sestavit vládu a dokonce ani té Syrize, která jako potom byla také prezidentem požádána, a tak byly v červnu nové volby, kde získává 71 křesel. Vláda Nová demokracie a Basub společně s dalšími menšími stranami. Na konci roku 2014 z mě jako nepochopitelných důvodů zvolil premiér Samaras předčasnou prezidentskou volbu, která se původně měla skutečně tím ve únoru. Přičemž Basok a Nová demokracie měly dohromady asi 155 hlasů, přičemž pro zvolení prezidenta bylo potřeba víc 200, potom 190 a potom 180 hlasů a oni měli jenom těch 155. Dost polehli na to, že je podpoří přibližně 25 poslanců, kteří byli takzvaně nezávislí. Byl to klub poslanců, kteří se postupně jako odvrátili od svých původních stran a existovali prostě nějak jako separátně v tom parlamentu. Nicméně to se nestalo. Kandidát získal jenom 160 hlasů a tak byly zvolány nové volby, které podle ústavy je potřeba svolat 30 dní od rozpuštění parlamentu. Takže teď v neděli byly nové volby, které Syriza vyhrála drtivěji, než se předpokládalo. Získala 149 hlasů a zůstala dva hlasy od té většiny. Poměrně rychle, i na řecké poměry, hned v pondělí, po jednání s nezávislými Řeky, sestavila koalici a hned v úterý složila vláda slib, takže už začala fungovat. Teď je samozřejmě ta otázka, proč se tak rychle dohodli s nezávislými Řeky, navzdory tomu, že do parlamentu se dostali ještě nějaké další subjekty. Nezávislí Řekové jsou nacionalistická, populistická strana, proslulá různými jako xenofobními a imigrantskými výroky, prosazuje poměrně silně spojení ortodoxní církve a státu, proti čemu už například Syriza jako vystupuje. Ačkoliv bylo zajímavé pozorovat, že právě jako koaliční partner nenamítal Anel, zkrátka pro nezávislé Řeky, tak nenamítal nic proti tomu, že Tsipras jako premiér zvládal civilní premiérství, což je novinka. Vlastně až doposud premiér, když skládá ten slavnostní slib, tak ho skládal i s jakousi náboženskou částí za přítomnosti představitelů těch církve, to si prostě rozhodl, že prostě jako ne, že nechce. A i vlastně určitá část té vlády, když skládala své slavnostní sliby, tak to udělala taky, takže vlastně jako neskládala tohle ten náboženský slib. Naproti tomu všichni členové vlády ze strany těch nezávislých Řeků a někteří ze Syrizy tak skládali i ten náboženský slib. Takže jako sice vidíme, že tam je důležitá role, kterou prosazují nezávislí Řekové pro Řeky, ale není zase tak jako mega důležitá, aby prostě nějak blokovali právě to rozhodnutí ohledně toho slibu. A je to symbolicky pak jako důležité. No, jinak se o nich je vlastně jako nic moc neví, kromě toho, že se tedy odštěpily od Nové demokracie přibližně v roce 2012, právě na těch memorandech, nebo respektive na tom řešení dlouhé krize prostřednictvím půjček za určitých podmínek, které zahrnují velice striktní škrty ve všech možných oblastech toho veřejného života. V podstatě spekulovalo se poměrně dlouho, že druhým potenciálním koaličním partnerem může být strana Potavy, Řeka, která se považovala za středolevicovou, její klíčovou postavou byl novinář Theodor Rakvis. Nicméně od téhle strany si ví, že byla financovaná velice mocnou oligarchickou řeckou rodinou, jejíž jméno si hned najdu, ano, Bulas, která vlastní obrovskou stavební firmu, která má za sebou několik skandálů, co se týče jako dodržování pracovních podmínek a co takových jako
zásadě velice problematických věcí a má se za to, že ta strana je v podstatě takovým trojským tvoněm té organické rovně. Takže to je jako jeden z důvodů, proč vlastně tahle koalice by byla nepřijatelná. Druhý důvod je, že vlastně součástí té potavy jsou i někteří členové takové nějaké miniaturní neoliberální, ale jako FFS neoliberální straničky Daxi. Takže neoliberální Syriza asi jako úplně ne. O tom je samozřejmě problém i v tom, že potom je vůbec nezdílela ty Syrizy vlastně požadavky na nějakou jako radikální restrukturalizaci institucionálního ukotvení toho dvou. Takže to by byl koaliční partner celý nejvíc. Faktem je, že obecně se má za to, že to, že se Syriza tak strašně rychle dohodla s těmi nezávislými Řeky, taky může znamenat, že chce dát hlavně do zahraničí velice jako jasně najevo, že pro ní řešení toho dluhu je opravdu naprosto zásadní priorita. A je to taková priorita, že je vlastně schopná se spojit se jako s pravičákama a ještě takhle konzervativníma na právě na tomto tématu. Takže může to být pro v podstatě takový jako náznak, že to myslí opravdu jako hodně vážně. Já se napiju, a budu pokračovat. Co se týče ostatních stran, které se dostaly do toho parlamentu, tak to byla vlastně Nová demokracie, která je jako naprosto jako nesmysl prostě s nima tvořit koalici. Stejně tak s Pasokem, protože Pasok je úplně jako zdiskreditovaný. A potom to vlastně byla ještě GGR, které jsou kladeny komunisti, o kterých jsem se vlastně zmiňovala hned na začátku, že si jsou prostě naprosto jako nesnáší už strašnou dobu a bylo to konec konců zase vidět i v takové jako drobnosti, že když byl finální závěrečný meeting Athena, takže si KKR pronajala, nebo respektive nepronajala, prostě zarezervovala tam jedno z těch náměstí ve stejnou dobu, kdy měla se za svůj závěrečný proslov a celkem otevřeně říkala, že je to mimo jiné, protože se prostě blíží, se Syriza přetáhne voliče. Takže vidíte, že ta animozita je prostě velice silná. Samozřejmě oficiálně KKR tvrdí, že Syriza je jako málo revoluční, což je pravda, moc pragmatická, může být pravda, nicméně není to jenom o tom. Není to jenom o té jako ideji, je to prostě historicky velice silno zakotvené. Tak, to by bylo, proč tady nezávislí Řekové, ačkoliv se to může stát jako prostě naprosto absurdní. Co se týče nějakých těch jako aktuálních úkolů, respektive aktuálního vývoje, tak zítra se samozřejmě čeká první zjednání o tom řeckém vývoje, které je v podstatě jako velice očekávané. I média napříč Evropou z toho dělají jako neskutečné drama, což je jako zase neskutečně štvení, které řecké hlavně jako nezávislé a alternativní novináře, kteří vlastně jako glosují, že to opravdu není boj mezi dobrem a zlem o Středozemi, ale je to prostě naprosto normální, byť asi to bude poměrně tvrdé jednání. V tomhle smyslu se v podstatě na včerejší tiskové konferenci vyjadřoval i Janis Varoufakis, kterého jistě jako většina z vás dobře zná, to je ekonom, který si vlastně volal s některými představiteli eurozóny nebo euroskupiny a chtěl nebo explicitně řekl na té tiskové konferenci, že to prostě nebude žádný drama, že to tam existuje v podstatě nálada taková, že je potřeba se dohodnout, protože samozřejmě to jednání nemůže proběhnout tak, že tam přijdou představitelé vlády, potažmo Syrizy a řeknou, my to chceme tak, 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 a potom tam přijdou zástupci eurozóny a Německa a řeknou, my to chceme tak, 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 a na tom to skončí. Prostě nejde. Stejně tak se dneska Alexis Tsipras sešel s Martinem Schulzem, svým předsedou Evropského parlamentu, a oba se zase vyjadřovali, že to jednání pravděpodobně bude konstruktivní, pravděpodobně bude nějakému typu konsenzu. Navzdory tomu, že se Německo, ale i další vyjadřují jako velice ostře v tom, že Německo teda musí dodržovat ty dohody, které mu zavázala ta předchozí vláda,
tak se ale v Evropě čím dál silněji, ne z té politické, ale z odborné sféry, vlastně objeví různé hlasy, které tvrdí, že austerity opravdu selhala, že je potřeba ten projekt způsobem změnit, že je to nutno řešit opravdu nějak jako komplexně. Myslím, že jeden jako z posledních hlasů, který zazněl dneska, tak byl šéf Bank of England. Jo, takže to není opravdu jenom jako opravdová záležitost, ale už to začíná být opravdu zásadní debata v rámci té rozhodnutí. Jinak, co se týče těch konkrétních jednání, tak se to vlastně jako moc nejde, protože se předpokládá, že samozřejmě obě strany přijde opravdu s tím, jako, s tím řekněme, nejtvrdšími požadavkami a potom se postupně bude na ten konsenzus. Řeší se to, že by se nějakým způsobem navázalo splácení toho dluhu na růst. Čím více by řecká ekonomika rostla, tím více by splácela, tím pádem by nešlo o škrty a tím pádem se taky implicitně přiznalo, že ten dluh je vlastně nesplatitelný, což je jako jasný. Varoufakis se včera vyjádřil i o jakémsi New Dealu pro Evropu, což taky jako velice mediálně zarezonovalo, protože to jako je takové buzzword, řekněme, které by, a ten New Deal by se samozřejmě vztahoval k různým jako investicím a právě zase jako ukončení austerity. To by bylo asi k tomu dluhu. Dalším trabužem samozřejmě smazat část toho dluhu, což čemu se tváří v Německu, tak je velice nevraživé. Co je jako další taková aktuální věc, je politika vůči Rusku, což mělo jako poměrně zajímavý vývoj, protože mě to bylo předevčírem, tak Řecko, respektive Cypras a obecně Atény, tak se vyjádřili negativně jako k nějakému stanovisku, které prostě bylo velice ostré vůči Rusku v souvislosti s událostmi na Mariupolu. Byla z toho velká aféra prostě v mediálním prostoru, načež ta reakce byla, že právě z Atén, právě od Cyprase, že to vůbec nebylo jako obsahová záležitost, ale že to bylo spíš o tom, že se vlastně Řecko nemělo vůbec možnost se k tomu stanovisku vyjádřit, takže právě proto bylo vhodno. Potom se objevila taková jako zajímavá fotografie, kde byl zobrazen Alexandr Dugin, a což je tak Putin poradce, kde bylo těžko říct. A potom právě řecký ministr zahraničí, z čehož byla jako veliká aféra prostě, že jako Řecko jde do Ruska, Putin v trojský kůň a prostě velká aféra všude možně. Což mimochodem dneska řecké ministerstvo zahraničí dementovalo. Takže jak to tam bude, co se týče vůči Rusku, to se tam ale je, že sankce proti Rusku docela zásadním způsobem poškodí řecké zemědělství, které bylo jako prostě, že Rusko bylo velkou velkým odběratelem těch řeckých produktů, takže to je jako docela zásadní ekonomický nebo ekonomický problém. Tam ještě je vlastně spekulace, že tu jako ruskou kartu by Řecko tak mohl hrát v tom jednání o to. Ale ne, jako, není to asi příliš silná karta, takže uvidíme, jestli se vůbec dostane. Co se týče z nějakých jako vnitropolitických záležitostí, tak jednou jako ze zásadních věcí je, že řecká vláda vlastně snížila počet ministerstva, asi jako 10, kolik, a poslučovala různě ty úřady. A potom právě jak by mělo docházet k nějakému jako osekání té státní zprávy, která byla opravdu asi zaměstnávala za tam let, kdo byl to asi nástroj, jenom to bylo docela jako zásadní. A právě zase jako hezkým příkladem je akt ministra financí Varoufakise, který řekl, že teda jeho ministerstvo jako financí už nebude tolik využívat různé jako externí služby, co týče nějakých poradců a tak podobně. A naopak najal zpátky všechny vyhozené utízečky minulé vlády, které jako masivně protestovaly. Já jsem tady vlastně byla i na v meetingu si vyzli, když jsem to se mnou přijal Cypras, bylo to ve sportovní hlavě, byla to jako pan Pumpa. A mimo jiné tam protestovali právě i ty výzečky. Takže jsem vzal zprávky a cesta pěkně.
pěkně dokazuje, že ta vláda minimálně takhle jako zpočátku snaží být v podstatě velice otevřená, velice sociální. No, tak to by pro tento moment asi ode mě bylo všechno a předám slovo Mánovi.